Dobré dopoledne, už dopoledne. Já jsem Jaroslav Zdeněk, jsem z klubu Silicon Hill, což je vlastně spolek spadající pod studentskou unii ČVUT. Pro ty z vás, co ještě o klubu neslyšeli, tak velmi rychle na začátek, ať neprodlužujeme před coffee breakem. Silicon Hill je největší a zakládající klub studentské unie ČVUT v roce 1998. A jedna z dalších věcí je, že je to největší studenty spravovaná síť s hvězdičkou v České republice. Víme o větších sítích v Německu, kde jsou vlastně podobně spravované sítě taky studenty při univerzitách. Jsou zhruba 1,5x větší a pak je tam ještě několik podobně velkých, jako je Strahov. Strahov je zhruba 3,5 tisíce lidí aktuálně. Důležitá otázka. Na čem si myslíte, nebo proč si myslíte, že ta studenty spravovaná síť vznikla? Ať to neprotahujeme, studenti chtěli hrát Duma. Takže takhle. Jak jsem říkal, zhruba 3000 členů máme aktuálně, jenom na Strahově. Celá studentská unie je krapet větší. Trošku pro příklad scaleu. Máme něco přes 5000 accessových portů, gigabitových. Je trošku smutný, že lidi jako v dnešní době už chtějí víc mobilitu, takže Wi-Fi jako převažuje, ale gigabit máme připravený úplně všude, prostě dvě zásuvky na pokoj, každý může mít gigabit, ale nechtějí to, nevím proč. A takže vlastně Wi-Fi pokračujeme dál s tím, že teďka jsme dokoupili nějaký jako nižší stovky, respektive 120 APček a budeme řešit přes prázdniny, než katolata, hejbejte se. A takhle pro ukázku, jak zhruba vypadá ta fyzická topologie sítě. Vlastně nalevo vidíte náš core, což jsou po dlouhé době vyměněný boxy za původní 6,5. 6,5 vydržela, jestli si pamatuju Oskarku, od roku 2005, něco takového, do 2019. A jako fakt držák, jako dost dobrý. Ale už přišel čas, takže jsme vyměnili za novější boxy. Pak dál v distribuci jsou Nexusy. Ty byly vlastně ještě z doby, kdy byla 6,5. A tím, že karty do 6,5 jako byly nejenom, hlavně nebyly tak moc dense, jako škálovatelný, že do jednoho šáska prostě nenacpeme jako 2x96 desítkových portů tehdy. Takže to bylo celkem jako jednoduchá varianta. Připravujeme se na jejich výměnu, protože vlastně přes příští rok jsou end of support, všechno, prostě konec. Takže uvidíme. A úplně v accessu vlastně na té pravé straně, tak jenom pro představu těch switchů není jenom 6, ale jich 120. Je to prostě trošku jako smrsknutý, aby ten obrázek trošku se dal pochopit. S tím, že je tam počítáno vlastně těch 120 switchů, je 6 pater na každém bloku. Na každém patře jsou 2 switche a každý z těch switchů má 10 gigabitový uplink. Takže pro těch pár jednotek lidí, co se připojí kabelem, je tam 20 gigabit kapacity. Takový pěkný číslička. S tím, že teda v suterénech jsou ještě starý 2960, ale to jako tam nic moc víc není potřeba. Tak, ještě se vrátím v rychlosti k jednému zajímavému faktu. Všimněte si, vlastně tím, že jsme akademická síť, respektive studentská síť, tak naše primární konektivita je přes ČVUT do sítě CESnet 2, ale vlastně loni se nám povedlo vyjednat upgrade naší záložní konektivity, která je double, takže nějaký bugger po cestě si sice může hrát, ale my jsme na to připraveni. Tak, logická topologie. Snažíme se to dělat jako co nejvíc simple, jak to jde. Původně bylo blokový gateway, kdy byly L3 switche na každém bloku, ale pro zjednodušení tak se to všechno přesunulo na jeden box, tedy ta 6,5, teďka ty 9,5. Je to zhruba 90 VLAN, všechno na jednom routeru. Důležitý bod, než to někdo hodí na Slido, podporujeme IPv6. Už jako celkem dlouho. Strahov byl vlastně jeden z prvních, nebo studentská unie byl jeden z prvních přídělů z ČVUT autonomního systému, takže máme celkem pěkné IPv6 adresy.
Děkujeme za to. Co to znamená? Je to zhruba 1,5C ve veřejných čtyřkových adresách na celý blok. Neříkám schválně na VLANu, je to trošku víc rozsegmentovan. A samozřejmě každá VLANa k sobě má jeden prefix 64. Co je úplně strašně super věc, která nám usnadňuje život, je členové mají fixní IPv4 a IPv6 adresy na kabelu. Na DHCPV4 je to celkem jasný, tam prostě je to běžný, kdežto na DHCPV6 to není úplně tak easy. Asi většina z vás, nebo dost často se používá bezstavová autokonfigurace, ale tomu jsme se chtěli vyhnout, protože to vede k nějakým dalším jako administrativním úkonům. Takže kluci kdysi vymysleli věc, použili věc od kolegů z Drážďan, která se jmenuje DHCP6D. Je to DHCPV6 server napsan v Pythonu, který umí řešit přidělování IPv6 adres podle MAC adres. To bylo vlastně původní řešení, znamená to mít server, který binduje asi v 60 VLANách, jako přímo. Není to úplně pěkný a hlavně není to super bezpečný, protože prostě mít server, který je takhle ve všech VLANách, není úplně super. Má to řešení, se jmenuje RFC 6939. Co to znamená zjednodušeně řečeno, když máte DHCPV6 relay na tom routeru, tak ta relay k tomu umí přibalit tu MAC adresu. Máme to vyzkoušen, funguje to na iOS XE od nějaký verze 3X ve všech 16-kových, 17-kových verzích a podporuje to z DHCPV6 serveru minimálně ISC IKEA. Je to vyzkoušen, funguje to pěkně. A ještě pak k tím dalším věcem logickým. Včera jsem tady měl zajímavou diskuzi ohledně toho, proč v Accessu nepoužíváme 802.1x na kabelu. Důvody, když tak řeknu, pak nějak offline. Zjednodušeně řečeno, na těch uživatelských portech je tam statická port sekurita na MAC adresy. Všichni členové vlastně mají povinnost nám nahlásit MAC adresu, kterou chtějí připojit. Je to locknutý přímo na specifický port. A pak je tam IPv4, IPv6, access list a first hop security, DHCP snooping, 4-kovej, 6-kovej a podobně. Plus na hranici sítě děláme BCP 38, taková asi klasika. Tady ukázka konfigurace portu, trošku tak nějak ty hashe, co tam jsou, to vlastně dělá náš informační systém víceméně automaticky. A dole jsem trošku upravil 6-kovou adresu, aby nebylo úplně jasný, co to je za zařízení. Jenom v rychlosti, proč nepoužíváme 802.1x? Kvůli jednomu nejmenovanému bokejnímu systému, který to trošku zesložiťuje konfiguraci pro uživatele, že to není jenom jako plug and play. A druhý z důvodu, vzhledem k tomu, dostanu se k tomu pak někde v dalšímu slajdu, když si Strava byl trošku proslulý, že každou druhou chvíli něco nefungovalo. A takže tohle to nám umožňuje to, že členové, když si pamatují svoji IPv4 nebo IPv6 adresu, případně si nastaví nějaký DNS, tak si můžou nastavit adresu staticky, nemusí se spolíhat na naše DHCP, a tím, že tam není žádný radius, tak když by nám umřelo prostě celá serverovna, tak tohle to zajistí, že členové můžou normálně sítěvat dál i při výpadku zbytku sítě. Tak teď ta slibovaná Wi-Fi. Tam je to teda trošku horší. Tím, že čtyřek nemáme tolik, tak tam už to jsou teda privátní adresy, ale k ním samozřejmě šestka. Nebyla tam vždycky, primárně kvůli tomu, že tam kdysi kluzi hledali takový zaškrtávatko require DHCPV4, respektive DHCPV6 assign address. To na kontrolerech úplně nefunguje. Primárně z důvodu, jeden z hlavních problémů je ten, že jedna hlavní mobilní platforma, nejmenovaná, odmítla implementovat DHCPV6 klienta do systému. Tím pádem ta platforma by v tu chvíli byla kompletně bez IPv6 connectivity, takže tam jediné řešení, co to vlastně má, je používat DHCPV4 tak jak jsme všichni zvyklí a pro IPv6 připojení použít bezstavovou autokonfiguraci.
A ta hlavní věc, která to celkem zachraňuje, je 802.1x accounting, který pro nás byl celkem to jako důležitý krok, protože nebyli jsme úplně, nevěřili bychom takové té věci vyčítání neighbor tabulky ze SNMP, protože to má prostě nějaký jako nevýhody, když se člověk jako správně trefí, tak prostě neodchytnete všechny neighbory. Ten accounting má tu výhodu, fakt jsme to zkoušeli, že když si člověk nastaví statickou adresu, šestkovou, jakoukoliv, tak ve chvíli, kdy z ní přijde prostě první paket, tak letí interim update do rádiusu a hned je to zapsané v logách. Tak. To je tohle. Tak jak jsem trošku nastíňoval v abstraktu, další z velkých problémů jsou IoT zařízení. Poslední dobou chodí furt lidi, že jako chtějí, tohle bych chtěl nějaký LED pásek, nějakou žárovku, nějaký blbosti. A proto se to SSID jmenuje Internet of... Tak. Prostě obecně je tam problém s ověřováním. Menší koleje, typicky myslím hlávková kolej, to řeší tím, že mají VLANu per uživatel. V jejich scaleu pár stovek uživatelů je to celkem asi použitelný. V našem scaleu, kdy se blížíme limitu VLAN IDček, tak už to není tak použitelný. A nevím o tom, že by řešili pre-shared key SSIDčko pro IoT zařízení. Nicméně to trošku začali řešit kolegové z drážďanského AGDSN, kde, co vím, se pokoušeli implementovat SPBM fabriku. Asi bych nerozebíral, co to konkrétně je, ale je to prostě nějaká forma škálovatelnosti sítě s tím, že na edge té sítě se to podobně jako i VPN, tak se to vlastně identifikuje podle MAC adres a celá ta fabrika vlastně na základě té MAC adresy řeší, do jaký virtuální sítě tu MAC adresu zařadí. Tím pádem vlastně na Wi-Fi nemusí řešit tunelování až na kontroler a přímo za APčkem ta fabrika si rozdělí, do který virtuální sítě tu MAC adresu připojí. Takže tam vlastně mají celkem jednoduše vyřešen, jak spojit Wi-Fi zařízení členů z Wi-Fi na kabel, aby to měli v jedné síti, typicky když mají nějaký tiskárny nebo další věci. No, na Strahově jsme to vyřešili pomocí technologií multiple pre-shared key, respektive identity pre-shared key. Zaměrně nebudu říkat, co je od koho. Nicméně, co zmíním, je multiple pre-shared key je technologie, která oficiálně nemá žádnou open source implementaci, respektive kolegové opět z Drážďan to museli reverzovat, co to vlastně posílá za AV atributy a podobně. A oficiálně to funguje jenom s autentizačním nástrojem toho vendora, kdežto Identity Pre-shared key je oficiálně podporovaný, včetně dokumentace s FreeRadiusem, takže open source, super. No, vzhledem k tomu, že moc nemáme čas, tak nebudu dál rozebírat, proč jsme, co nás hlavní vedlo k nasazení šestky, krom toho, že je to super. Pár dalších sneak peeků v rychlosti. Máme takovou věc, říká se tomu desítka na pokoj. Máme to už hodně dlouho, vlastně de facto od začátku, což kdysi to byl coax. Nicméně čas trošku pokročil a v dnešní době už je i pár lidí, co je připojen optikou až na pokoj. Mají možnost vlastně se připojit 10 gigabitem přímo na pokoj. Není to ani tak z toho důvodu, že by potřebovali 10 gigabit ven do světa, ale vlastně strahovský AVCčko, tak hodně lidí prostě stříhá z NASky, takže vícero kamerový 4K záznamy, aby mohli stříhat prostě lokálně po síti. Což znamená připojení koncových stanic 10 a 25 gigabitem. Ten 25 gigabit není normálně v accessu, tam nám trošku chybí porty na těch switchích, ale máme připojený právě pár workstation takhle jako 25, s tím, že strahovský FTP mirror je připojený 10 gigabitem. Open source FTP mirror, tak. Další zajímavost, nevím, jestli z vás někdo zná Dante technologii. Nevidím ruce, dobrý. Je to víceméně zvuková technologie pro nízkolatentní přenos zvuku, respektive síťová technologie pro nízkolatentní přenos zvuku.
Praktický příklad před 3 rokama, Václavský náměstí, vlastně tam byly zvukový delay, to celé bylo natažen over IP přes switche nějaký a bylo to vlastně vyřešen takhle přes Dante. A máme vyzkoušen, že celá ta jakoby trávská kampus síť, takže je na to připravená. Ono to Dante je celkem vybíravý, že jako se tam nelíbí věci typu jako energy efficient Ethernet a podobný jako v uvozovkách zlepšovátka, takže je to fajn, že to jako funguje takhle přes jako třeba 8 switchů v cestě a nikde tam není žádný problém. A jeden takový pro nás celkem velký sneak peek, pro vás asi běžná záležitost, AVCčko má streamovací router, který má LTEčko i backup, ale co je na tom zajímavý je, že ten router se dělá VPNkový call home. Opět asi žádná specialitka. V čem je to pro nás super, je, že ve chvíli, kdy někoho pošleme někam na akci a ten člověk neví, co tam třeba prostě nastavit nebo něco, tak je schopný se někdo připojit na strojový VPNku a tam odsaď se připojit na ten router, takže vidí ty zařízení v té lokální síti toho routeru. Praktický příklad před 2 rokama, ještě před covidem, kolega takhle zvučil install fest z autobusu. A tak. A v rychlosti, ten router není nic světaborného, ale není to jenom o té campus síti. Jo, a takhle vypadá ta optika na pokoj. Já mám už nemoc času, tak to v rychlosti prolítnu. Takhle asi všechno najednou, co informační systém dělá. Tím, že vlastně jsme studentská síť, tak musíme vydávat členy. Členové platí nějaké členské příspěvky. Máme automatizovanou konfiguraci sítě, kterou opět řeší informační systém. De facto ten konfig, co jste viděli, to celý řeší automatizovaně ten jeden a ten samý furt stejný informační systém. Tohle jsou vypsané víceméně všechny technologie, co to zajišťuje, respektive služby. Je tam OAuth, takže vlastně členové se přihlášují jenom do toho informačního systému a všechny další webové služby, tak jsou řešeny vlastně jako single sign-on. A pár vlastností, které usnadní život, je detekce portu. Prakticky za to, když přijdete na Strahov a chcete se zaregistrovat, tak připojíte kabel, když nepoužijete Wi-Fi, tak připojíte kabel u sebe na pokoji. A ten port je předkonfigurovaný tak, že systém rovnou ví, která je to zásuvka a rovnou vám při té registraci předvyplní, na kterém jste pokoj. Takový jako zlepšovátka. A pak je tam identifikace člena s IP adres, tím, že vlastně všichni mají locknutý IP adresy, tak víme, kdo to je a rovnou mu třeba na login screenu můžeme předvyplnit username. Jenom username, ne heslo. Tak, pro pobavení nejčastější zdroje výpadků, vlastně i historicky. Schválně typněte si, co bude ten první. Voda tam byla, elektřina tam byla, ale úplně ten první původní historicky souvisí to s tím s koaxem. Další, co se dělo kdysi, ještě v původním informačním systému, nejčastější problém a proč právě jsou switche konfen úplně staticky, že došlo místo na disku. Prostě, jako, lidi pak prostě nedostali adresu a byli z toho trošku smutní. A pak ještě tak Fredka, což je to vlastně automatizační konfigurační nástroj, který běhá po těch switchích a něco do nich mlátí. Jak už bylo zmíněno, elektrika, trafostanice na Karláku, to je taky jako běžný sobotní dopolední problém. A párkrát to byla i naše samotná vlastní UPSka. V té prezentaci je odkaz na YouTube, si můžete najít Strahov apokalypsa. Je to celkem pěkný video o tom, jak nám umřela UPS a Hody to pěkně okomentoval. Pak je tady jeden takový kouzelný příkaz. Typněte si, co asi způsobuje. Ano, přesně tak. Jako každý rok se to stane asi tak jednou, minimálně. Pak je tam takováhle kouzelná věc. S tím mají hodně zkušenosti kolegové z Podolí, oni mají topology v kruhu a nejčastěji se děje to, že po výpadku napájení řeší, proč jim to nenabíhá. A je to taky jako ne vždycky, čím víc příkazů, tím víc Adidas, že je to jako lepší. Tak jakoby tohle se jim úplně moc jako nevymstilo, ale, nebo vymstilo tak. Každopádně
overall za poslední rok jsme si celkem jako drželi, řekl bych, dobře. A nebejt v prosinci asi 2,5hodinových výpadků, kdy vypadnul celý Břevnov, tak jsme si drželi předtím celkem jako fajnový, že jako méně jak 5 minut za ty 2 roky. Předtím byl jako celkem velký problém, kdy se jeden switch rozhodl, že ze sebe udělá jako hub a všechno, co na něj přišlo, jako poslal třeba 10x zpátky a sundalo to celý strahov. Ale jinak jako dobrý. Já vím, že už jsem na časovém limitu, tak to zkusím projet co nejvíc rychlejš. Jo, ještě jeden vtip. Jeden z dalších problémů dohromady, kdy uklízečka spustí požární alarm a vrátná neví, co s tím, tak radši zmáčkne generál nebo central stop, aby to přestalo houkat. Problém je, že ten požární hlásič má baterky. Tak, takový jako komický věci. A pár nestandardních situací. Jak jsem říkal, jakoby všichni chtějí Wi-Fi. Asi nějak jako takhle. Jsou proto schopni dost často udělat jako prakticky cokoliv. My máme takový závazek, tím, že jsme připojeni do akademické sítě, tak musíme dodržovat acceptable use policy, jestli jsem správně řekl, co to je za zkratku. To znamená, že ve chvíli, kdy lidi sdílí účty nebo mají routery a podobně, tak my nejsme schopni evidovat, co to je za zařízení, ty koncový a podobně, což vlastně bychom měli. Což vede k tomu, že ty uživatele odpojíme od sítě. A oni z toho nejsou úplně moc nadšený, protože dost často to končí s tím, že se nám ozývají z fakult a různě ze studijních oddělení a podobně, proč jsme je odpojili. A tak prostě říkáme, porušují jako pravidla sítě. No. A úplně jako čím to nejvíc vyeskalovalo, bylo, když pár jako studentů z Asie, z nejmenované země, vyhrožovalo, že půjdou na ambasádu si stěžovat, jako, že jsme je odpojili. Takže to by bylo takhle a já bych rád zodpověděl nějaké otázky, jestli budou. Tak jo, děkujeme. Děkuji za pozornost.